letadla. Řídí se závratnou rychlostí vysoko nad našimi hlavami, zkracující vzdálenosti, zmenšující svět. Už je ani nevnímáme. Stala se součástí nové technické přírody, novými obyvateli zemské atmosféry, samozřejmými dopravními prostředky moderní doby, zhmotněným vítězstvím jedné ze dvou soupeřivších koncepcí létání. A zde jsou ti, kteří museli ustoupit a vyklidit bitevní pole. Balony. Vzdušná plavidla, jejichž konstruktéři vsadili na létání pomocí plynu lehčího než vzduch. Zvítězila letadla, ale balony nezmizely. Kdysi na počátku vstupovali do jejich košů odvážlivci hnáni posedlostí vynálezců, objevitelů a průkopníků, onou nepotlačitelnou touhou po poznání. Dnes mnozí muži i ženy hledají vysoko v tichu pod mohutnou koulí zhedváví klid, osvěžení a dráždivou chuť dobrodružství, připomínající každým letem odvahu těch, kteří jako první vystupovali do výšek, plných zrádných větrů a nevypočitatelných rozmarů počasí. Balonový obal se zhotovuje dodnes téměř stejným postupem jako kdysi. Rozměry z nákresu jsou přeneseny na pogumovanou bavlněnou tkaninu, z níž se pak vystřihují dílce, které se sestaví v pruhy podle svého tvaru zvané poledníky. Poledníky se musí spojit tak pevně, aby balon odolal tlaku plynu. A tak zvolna doslova na koleně vzniká z bavlněných dílů plášť té fascinující miniaturní planety, která vynese do výše svého dychtivého obyvatele. Ale tak rychle to přece jen nejde. Nelze totiž zapomenout na koš, dočasný domov vzduchoplavců. Vypadá jako obyčejná nůše, ale tihle košíkáři dobře vědí, že ponese značnou zátěž a musí ve výši bezpečně chránit lidskou posádku. K výbavě každého balonu patří několik košů různých velikostí, podle toho, čím se balon plní a kolik členů posádky ponese. Tato část vzduchoplavecké výstroje také nejvíce trpí, především při tvrdším přistání. Je to vždy poctivá rukodělná práce z dobrého vrbového proutí. Jen v takovém koši dostane výška tu pravou vůni. Ale dříve než kolem koše zasviští vítr a ozve se povel pusťte vše, bude třeba udělat řadu věcí. Neboť příprava balonu k letu má odedávna svůj řád, který nelze porušit. Za každou chybičku zde na pevné zemi
se totiž těžce platí nahoře. Jsme v pražské Stromovce, na místě posvátném všem českým vzduchoplavcům. Odsud se vznesly první balony, které byly k vidění v zemích Koruny české. A dnes tu poprvé uvidí své dílo i tihle vzduchoplavci. Nevzhledná kupa bavlny a gumy dostává podobu balonu. Ale pozor, to, co teď proudí do nitra balonu, ještě není lehký plyn. Zatím je to jen docela obyčejný vzduch. Nejprve se musí zjistit, zda v obalu nejsou místa s řídkou tkaninou, či dokonce díry. Postup je jednoduchý. Někdo vleze dovnitř a ukazuje světlá místa, která ve tmě balonu září jako hvězdy na nočním nebi. O prohlídce a stavu balonu nakonec vydá potvrzení přítomný letecký inspektor. Leč trpělivost je vlastností vzduchoplavců. Hle, onen tolik očekávaný okamžik nadešel. Z baterie bomb začíná proudit do bavlněného obalu vodík, který se pak doplní svítidlem. Počasí nepřeje tomuto startu a vítr se silně opírá do povrchu balonu. Pytle s pískem připevněné k balonové síti jej však zatím spolehlivě drží při zemi. V koši stane s pilotem tentokrát i letecký inspektor, protože to bude první let nového balonu. A tu je třeba prokázat a ověřit, že balon vyhovuje všem požadavkům kladeným na vzdušná plavidla určená pro sportovní lety. Ale neslyšíte? Balon byl již naplněn a připraven k odplutí. Vše čekalo jenom na povel kapitánu. Na jeho známé energické Laše tu. Pusťte vše. Tento moment nadešel. Laše tu. Sotva jsme poznali, že země mizí nám pod nohami. Zmocnil se nás divný, nevylíčitelný pocit. Pocit zvláštní a nezvyklý. Napsal v minulém století o svém prvním startu vzduchoplavecký novic a nadšenec, pražský nakladatel pan Josef Vilímek. Prožít onen pocit zvláštní a nezvyklý bylo dopřáno panu Vilímkovi a mnoha Pražanům poprvé v roce 1891 na slavné pražské jubilejní výstavě. Pražská vzduchoplavební škola brala každého, kdo se dostavil a složil vstupné 3 zlaté. Absolutorium a medaily dostali všichni, kteří se nechali vyzdvihnout nad výstaviště v koši upoutaného balonu Kysibelka.
Při prvním volném letu však balon Kysibelka sešitý z levného kalika havaroval a byla z toho ostuda. Proto si pořadatelé výstavy objednali mistry nad mistry. Přijeli monsieur Godard a pan Surcouf z Paříže s balonem nazvaným Victor Hugo. Kdo byl pan Louis Godard? Zvědaví čtenáři četli 14. srpna 1891 v listě Praha mimo jiné. Louis Godard jest krásný muž prostřední postavy, plný čilosti a elegance. Obdařen chladnokrevností i neochabující duchapřítomností, jest jedním z těch, kteří zvykli často hleděti nejvyššímu nebezpečí vstříc. Podnikl časté výjížďky do volna, z nichž zvláště zajímavá jest plavba, kterou podnikl společně se slavnou herečkou Sarah Bernardovou. Ale i nekorunovaný mistr světa může mít svůj slabý den. A tak se jednou obdivovaný Victor Hugo ocitl na střeše kláštera svaté Markéty v Břevnově. A jen díky ochotným a mlčenlivým mnichům si pan Godard zachránil reputaci. Umění pánů Godarda a Surcoufa i všeobecné nadšení pro balonové létání vedly ke vzniku České společnosti aeronautické. Její zakladatelé se však ještě dříve, než stačili vzlétnout, tak důkladně pohádali o zaměření a cílech spolku, že se nakonec ve zlém rozešli. Zanedlouho se však objevili praktičtí lidé, kteří si řekli, že napřed je třeba mít dobrý balon a pak se uvidí. V jejich čele stanuli pánové Ferdinand Vandas a František Hůlka. Když sehnali peníze, obstarali si balon od proslavené firmy Godard z Paříže. S balonem přijel do Prahy i monsieur Surcouf, starý známý Pražanů ze zemské jubilejní výstavy, který se ujal výuky prvních českých aeronautů. A pak se objevil nad Prahou i nový balon, v jehož koši složili 6. října 1893 zkoušku z pilotování i pánové Vandas a Hůlka. Další cesty české aeronautiky byly klikaté a už se zdálo, že všechno úsilí prvních pionýrů přijde vniveč. Největší starostí a nesnází byly peníze. Ty se staly tragickým osudem i Františku Hůlkovi. Po rozpadu České aeronautické společnosti podnikl tento osamělý průkopník mnoho letů v koši balonu Ressel, který přešel do jeho soukromého majetku. Začátkem tohoto století si pořídil nový balon, který nazval Praha. Vydal za něj poslední peníze, ale žádoucího výsledku získat nové nadšence nedocílil. Romantik František Hůlka, finančně zničen, v zoufalství nad zánikem české vzduchoplavby, spáchal dlouhým balonistickým nožem harakiri. A balon Praha pak sdílel osud svého pána. Po posledním naplnění v roce 1914 přešel do vlastnictví Pražské paroplavební společnosti, která ho nechala rozstříhat na střechy kabin vltavských parníků. Zatímco zájem o balony v Čechách upadal, v cizině se pořádají balonové závody, jež se stávají i velkou společenskou událostí. Díky vynálezu bratří Lumiérů, o tom dodnes svědčí tento snímek z pruského města Bitterfeldu, patrně jeden z prvních, ve kterém se balon octl před filmovou kamerou. Paříž, kolébka balonového létání, si udržovala prvenství nejen v konstrukci vzduchoplaveckého náčiní, ale i v nových formách obsluhy balonů. Vzduchoplavecký klub Stella sdružoval na 100 členů, převážně takovýchto šarmantních vzduchoplavkyní.
Brzy začínají i první pokusy s řízenými balony. Motor a aerodynamický tvar mají přispět k jejich ovládání. Tato cesta přivedla konstruktéry ke vzducholodím. K průkopníkům, kteří otvírali cesty novým způsobům létání, patří Brazilec Santos Dumont. 18. října roku 1901 obletěl za nadšení Pařížanů Eiffelovu věž. Jeho vzducholoď se pohybovala ještě velice pomalu, urazila pouhých 7 metrů za vteřinu. Protože s ní Dumont konal velmi odvážné lety nízko nad ulicemi Paříže, začalo se jí říkat baletka. Řada závažných vynálezů se prosazovala nejprve jako zábava, hračka, atrakce. Tomuto údělu se nevyhnulo ani balonové a vzducholodní létání. Konečně, kdo kdy viděl svět z pohledu, kterým se na něj dívají jen ptáci. A proto vstupte. Vy nám dáte své peníze a my vám poskytneme to, co jste ještě neviděli. A navíc přitom zažijete krásný strach, trochu legrace a celé město uvidí, co jste měla dnes na sobě. V téže době však už konstruktéři pomýšlejí na praktické využití vzducholodí. Toto vzdušné plavidlo německého důstojníka von Parsifala z roku 1906 je už dlouhé 48 metrů a má obsah 2500 kubických metrů. Parzifalovým kolegou na poli konstruování vzducholodí byl hrabě Zeppelin. O jeho úspěšných letech tehdy hovořil celý svět. Ale jen on sám nejlépe věděl, jak vrtkavé je štěstí vzduchoplavců. V roce 1908 proplul za vyzvánění všech zvonů kolem štrasburské katedrály. A o den později zbyla z jeho slavné vzducholodi jen ohořelá zhroucená kostra. Bezprostředně po katastrofě byla však uspořádána sbírka, jejíž výtěžek umožnil konstruktérovi pokračovat v práci. A tak již o rok později se objevuje nový typ Zeppelinovy vzducholodi. Na rozdíl od starších, které se vznášely jen z vodní hladiny, může tato vzducholoď startovat i ze země. Tento typ později koupila německá armáda. A ještě jeden opravdu kuriózní záznam z prvního letu nové Zeppelinovy vzducholodi, dokládající, že havárie nekončila vždy tragicky. Po 28 hodinách letu zachytlo totiž mohutné vzdušné plavidlo o vrcholek stromu. Náraz nejen všichni přežili, ale bez složitých pomůcek a za přispění, či spíše přihlížení zvědavců přímo na místě opravili následky nehody. A vzdušný kolos mohl brzy dále šířit slávu pana Zeppelina a jeho posádky. A přece, sotva, že balony a vzducholodi začnou vítězně křižovat oblohu, sotva se začne zdát, že problém létání je vyřešen,
Objevují se na různých místech světa podivíni, tvrdící, že otázku letectví mohou zodpovědět jen jejich pokusy s vehikly těžšími než vzduch. Kdo to kdy slyšel? Člověk přece není pták. A jen plyn lehčí vzduchu ho může udržet ve výši. Ale 8. srpna 1908 je z kůlny závodiště Imodie nedaleko Paříže vytažen stroj, vybavený křídly a benzínovým motorem o výkonu 30 koňských sil. Patří bratřím Orvillovi a Wilburovi Wrightovým, kteří se už delší dobu zabývají myšlenkou vzlétnout se svým vynálezem do vzduchu. Od této chvíle jsou balony a vzducholodě poraženy. Letadlo poháněné 2 vrtulemi se odlepuje od startovací koleje, celé 2 minuty se pohybuje vzduchem a potom šťastně přistává. Roku 1914 vypukla první světová válka. A v rámci mohutného rozvoje bojové techniky došlo i na letectvo. Zpočátku na balony a vzducholodě. Jako kdysi v pruských válkách i teď stoupají vzhůru obrovské plynové bubliny a vynášejí v koši pozorovatele, jehož úkolem je objevit nepřátelské stanoviště či posloužit při zaměřování a palbě vlastním dělostřelcům. Jak si se přitom zapomínalo, že i pozorovatel v balonu může být lehce zpozorován. Pak nezbývalo, než co nejrychleji zmizet, protože upoutaný balon se stal výborným terčem. K úkolům vojáků v balonových rotách patřilo však nejen rychle naplnit a odstartovat balon, ale i pravidelné stříhání nechtů podle předpisu, aby nepoškodili hedvábný obal. A ještě jeden doklad moudrosti, že co se v mládí naučíš, na vojně jako když najdeš. Při vyprazňování balonu přišlo vhod i válení sudů. Samozřejmě, že na příslušný povel. Pozorovacích balonů užívalo v první světové válce i námořnictvo. Naplněný balon byl neustále v pohotovosti vnitru zvláštní lodi a podle potřeby s pozorovatelem v koši vypouštěn na laně. Německá armáda používala k válečným účelům i nové typy zepelinových vzducholodí. Jejich velký obsah, nosnost až 50 000 kilogramů a možnost výstupu do výšky 8 000 metrů z nich učinili významný bojový prostředek. Vzducholodi s takovými vlastnostmi byly přímo předurčeny k dálkovým výzvědným letům a jako nosiče bomb k náletům.
Z tohoto náletu na Londýn se prý německá vzducholoď bezpečně vrátila. Po první světové válce se dělí zájem leteckých odborníků a konstruktérů mezi letadla a vzducholodě. U nás byl v době mezi světovými válkami zájem o balonové lety poměrně malý. Zde zachytila kamera start balonu pánů Marka a Emera z letenské pláně. Není to však balon naplněný plynem, ale po způsobu bratří Montgolfierů ohřívaným vzduchem. Výraznou postavou našeho balonového létání tehdejší doby byl doktor Rumples. Propadl vzduchoplavectví celým srdcem a svými balony doslova žil. I doma nad postelí měl prý balonová lana, snad aby se mu o balonech i zdálo. Doktor Rumples startoval v Praze, na různých místech v Čechách i v Sasku a jeho lety proběhly vesměs úspěšně. Zúčastnil se řady mezinárodních soutěží, kde všude obstál, přestože mezi jeho soupeři byli zdatní vzduchoplavci ze zemí, v nichž balonové létání mělo širokou podporu a značné zázemí. Doktor Rumples, osamělý amatér a v očích veřejnosti asi i trochu podivný, však už nenašel mnoho následovníků. Ve světě však zatím vzducholodi letadlům vzdorují. V konstrukci vedou opět Němci, ale vedle nich jsou úspěšní Italové. Umberto Nobile se svými spolupracovníky sestrojil na 50 vzducholodí, podstatně se lišících od dosud nejúspěšnějších vzducholodí německých. Zde je první Nobileho vzducholoď určená k průzkumu Arktidy v roce 1926. Nesla jméno Norge a expedici vedl slavný norský polární badatel Roald Amundsen. Generál Umberto Nobile uskutečňuje o 2 roky později vlastní výpravu k severnímu pólu ve vzducholodi Italia. Chce dokázat, že vzducholoď má nejen právo na život, ale že jsou úkoly, především badatelské, kde ji nemůže nahradit žádné letadlo. Katastrofa, k níž při výpravě došlo, se zdála být nejpádnějším důkazem v rukou Nobileho protivníků. Ale nyní je ještě 23. květen 1928 a generál Nobile se svou posádkou, v níž je i Čech doktor Běhounek, všichni plní optimismu, startují k severnímu pólu. Toto jsou poslední záběry vzducholodi Italia. Víc jí už nikdo nespatřil. Konstruktéři vzducholodí znali dobře všechny jejich přednosti i nedostatky. Proto se snažili tato obří vzdušná plavidla neustále zlepšovat a zdokonalovat. Bohužel časté katastrofy způsobované především lehce vznětlivým plynem, jímž byly plněny, vedly k tomu, že se veřejnost odvracela od tohoto typu letectví, poukazujíc na jeho nebezpečnost. Mezi ty badatele, kteří šli na vlastní pěst za svým cílem vzdor střetávajícím se názorům o účelnosti vzdušných plavidel lehčích vzduchu, patří Auguste Piccard. Sám si sestrojil balon k výstupu do stratosféry, místo koše umístil uzavřenou gondolu a v tomto výtahu dosáhl v roce 1932 16 000 metrů. Zájem o balony v širším měřítku vyvolala zase až druhá světová válka. Balony se objevily i v ulicích Moskvy.
Sledování nepřítele způsobem osvědčeným v první světové válce bylo však již příliš nebezpečné a proto od něj průzkumníci brzy upustili. Angličané se pomocí upoutaných balonů se sítěmi bránili před německými letadly a raketami. I když mnoho balonů skončilo jako snadný terč leteckých kulometů, byl tento druh obrany přece úspěšný. Po druhé světové válce, v níž triumfovala letadla, už nikoho ani nenapadlo chtít stavět balony a vzducholodě naroveň rychlým motorovým či tryskovým strojům. Balonové létání se odstlo na okraji zájmu veřejnosti. Současně však ve středu pozornosti nadšenců, kteří z dávného vzduchoplavectví učinili nové sportovní odvětví. Na vysoké úrovni je sportovní balonové létání v Polsku. Polská posádka s pilotem Bulzínským vykonala také jeden z nejdelších balonových letů. Po startu ve Varšavě se dotkla znovu země až ve Volgogradu po 1650 kilometrech. Díky cenným radám a ochotné pomoci polských vzduchoplavců došlo k oživení balonového letání i u nás. Velké obliby, zejména mezi americkými vzduchoplavci, dosáhly balony plněné horkým vzduchem, montgolfiéry. Tyto jednoduché moderní balony pro jednu osobu ještě umocňují zážitek z letu. Tento letec je Don Picard z rodiny slavného belgického badatele. A zde je poslední snímek Barbary Kýfové. Ani talisman pro štěstí ji neuchránil katastrofy. Vítr ji právě při tomto závodě zanesl daleko nad moře, kde zahynula. Sportovní balonové létání bývá spojováno i s výzkumnými úkoly. Koše balonů na těchto záběrech ze Sovětského svazu jsou opatřeny měřícími přístroji a jednou z podmínek úspěchu v závodě je výstup do výše 4000 metrů. Balonů někdy používají i výsadkáři, především chtějí se pokusit o rekordní seskok z velké výšky, jako tento Američan. Jeho tělo už musí chránit speciální oděv. Balon z plastické hmoty řešením podobný onomu, který v roce 1932 vynesl do rekordní výšky profesora Picarda, vystoupil s kapitánem Kittingerem do výše 25 000 metrů. Odtud začíná výsadkář seskok volným pádem. Padák otevírá až nad zemí. A byl to nový světový rekord, vytvořený díky stratosférickému balonu. Chcete znát důvod, proč každý, kdo jednou vstoupí do koše balonu, propadne nevyléčitelné nemoci zvané vzduchoplavectví? Těch několik záběrů z alpské balonové soutěže snad mnohé napoví. Co víc si lze přát? Je tu přece vše. Úchvatná příroda, doslova na dosah ruky. Všemi póry kůže proniká ten obraz a člověk jakoby srůstal očima s horskými masivy kolem, klouzaje mezi nimi v neznámých a neviditelných proudech větru
vydán na pospas jen své vlastní obratnosti, pohotovosti, odvaze i náhodě. V takových chvílích běží život jiným tempem a nabývá jiných rozměrů. Hle závod, při kterém není kam spěchat, protože vítězství si nese každý kdesi hluboko uvnitř. Skončilo soupeření mezi přívrženci vzdušných plavidel lehčích a těžších vzduchu. Motorová letadla ovládla oblohu, ale balony nikdy nezmizely z nebe. Vždycky se našli odvážlivci a příznivci tohoto způsobu létání. I členové Svazarmovského balonklubu vzdávají svou činností hold prvním dobyvatelům vzduchu. Nalodí-li se láhev šampaňského, je to znamením, že příprava k letu skončila. Až se balon vrátí znovu na zem, zašumí víno na počest úspěšného letu. V pohárcích mužů, kteří plavidlo připravili zde na zemi, i těch, kteří je se zdarem pilotovali ve výši. Leč tiše, nevidíte? Balon byl již naplněn a připraven k odplutí. Vše čekalo jenom na povel kapitánu. Na jeho známé energické laše tu. Puste vše. Tento moment nadešel. Laše tu. Sotva jsme poznali, že země mizí nám pod nohami, kde se vzalo, tu se vzalo, ozvalo se za námi hlučné nazdar a nashledanou. Nás v té chvíli zmocnil se divný, nevylíčitelný pocit zvláštní a nezvyklý. Kolik okouzlení a kolik pravdy je ve slovech napsaných před 80 lety. Vypluli jsme. Jsme odpoutáni od země, která pod námi mizí. A visíce na plynové bublině plujeme velikým, širým nekonečnem. Kam? Kdož to ví? Tedy krásný let a šťastný návrat.